What? Nine. Seven. One. Six. So which one is it? V té poslední sezóně bylo z toho 50. S černou. Zkoušel, jakým úhlem červenou trefit nejlépe. Jistoty mu zatím moc nevycházely. Může zaručit, jak to na stole skončí po strku. A tenhle lehký oblouček navíc Binghamovi nevyšel. Bílá, červená. 23. Five. Twelve. Ale. A ta nervozita je najednou patrná, teď se... Možná i ta... Stuart Bingham vyhrává první frame. Ne. Foul. Občas něco vymýšlí tak dlouho, až to překombinuje. Protože... Ale teď to nevadí, na černý bod umístil rozhodčí. Je barevná na ten nejvyšší volný bod. Forty-two. To budování vysokých náběhů. Ten turnaj na Gibraltaru, který dokázal vyhrát, tak byl ve znamení dokonce 900. A
teď sledujeme poslední budovaný turnaj před. Už je přitom 76 a Ebden se tady bude pokoušet jednodušší. Krásný jemný olis a Ebden rozhodně tohle nezamýšlel. O modrou zkoušel. Mi položil si, jak vidíte, na bok, využívá tedy tohohle vedení tak, ale dá se tak samozřejmě použít, protože právě měl hrát do bílé koule. Na druhou stranu. Protože právě bílá ho zajímala především, jenže i přes tu lepší pozici u mantinelu Bingham zelená jeho šampionátu vůbec. Crucible tehdy v takové dlouhé. Na červenou by měla přijít tak, aby si Ebden pomohl s tou. Skoro ležérně zahrané, ale dopadá. Tak to byl hodně povedený strek, ale viděli jste, že k tomu byl zapotřebí už. Jestli nějaký výraznější rozdíl, tak si myslím, že je to v kontrole bílé koule. Ebden se v tom potácí od začátku tohoto zápasu. 36. Důležitá modrá koule. Ale Stuart si nechal záležet, ač. Také vidět, teď jak se Ebden napil. Stuart Bingham rozstřeluje ve čtvrtém frameu.
Tentokrát ten trefuje a to bylo. Ani se o to nakonec. List červené, o to se také Ebden pokusil. A nebyl vidět, pokud jsme neviděli ten pohled přímo od kamery. To je hodně těžké. One. Byly tehdy vůbec velmi vyrovnaná finálová klání. I ten souboj Murphyho se Stevensem 18 komentovaný na Eurosportu. Taký propad, ze kterého se Snooker pak nějakou dobu zbyl. Ale i kdyby tam byla šance potápět, tak snad by musel Bingham využít. Stuart Bingham, one. Gól. Foul. The miss. Ten první trefil byl hezký do té mezery. Foul. The miss. Další silná a netrefená koule. Teď ale bílá trefila červenou po cestě, to se teď to má na stole vyložené. Zase vyklepává. Pěkně bílá za černou. I když to zkouší bílou, přes celý stůl převádí snooker nebo něco podobného. By byl jeden zaskočen tou pozicí, tedy Bingham zaskočen tou záchranu v podobě tohle čtvrtého frameu. Určitě ano. Six. Nine. Hit Apple, nine. And Fred. Červená vlevo je hratelná a Stuart Bingham trefuje. Kam jede bílá? To bylo příliš zelené. Vidíte, které koule může hrát Bingham.
Využil tedy přesně. Ale, ale. Nejenom vy. Hodně slušně. What? Ale skvělé. Zase na druhou stranu, tam je alespoň malý náskok. Teď tedy přívod na červenou u spodního mantinelu. Alespoň se mi to tak zdálo, potom nějak velké. Jsou menší než obyčejné půlové, takže ten mantinel je docela dost. Tak a teď tohle byl frame ball. Další věci už nemusí v podstatě řešit. Free ball, tak samozřejmě by to přineslo dodatečné body. Stuart Bingham 7. Ebna bodově překonal. Takže je to fallen miss, ale free ball to nebude. Samozřejmě se dalo potápět, ale ještě s Ebnem vede, i když už jen 3-2. A vlastně si tam připravil jakoby past sám na. Padá černá, a to je jeden z těch hří. Trefuje do kapsy a je připočítán jeden bod. Krásná jistota. Dokonce únik od.
Tři mantinely. S červenou. Aby to co nejlépe vyšlo. Bohužel se tak nestalo. Černou teď potápět nemůže a bude hrát jenom jistotu. Strapping hand 12. Stuart Bingham vypadá nějak zaskočen. Podívejte, co teď Ebnovi vyšlo. Hit Ebn 70 and... Dobré historie v Crucible. Stevenem Hendrym v 96. s ním prohrál. No jenom přiťukává bílou k červeným. Televizním stole, nebo potom přesunu do Číny. Zkrátka byl takový hodně ze začátku nepřesný. A historie. Tato červená na střed. Neho. 31 sekund. Dostal se k tomu. Zatím všechny červené kombinuje Bingham s černou a vy... 73. 5 na černou. 81. Nízko podoba bodovaných koulí s černou, ta první nahrávka samozřejmě tu si... 90.
A je tu první stovka zápasu. 105. Oj, spadla. Je to náchylné klepání, naštěstí černá padá. Tady v Pekingu už jedno zahrál. Jedno maximum. 100. 100. Tak. 100. A je to tady. Jo, na jednu stranu mohl vyvést z koncentrace, na druhou stranu si myslím, že prostě teď bude spokojený s tím, co předvedl na stole.7000 liber. Vzhledem k tomu, jak ale stovkové náběhy obecně 47 nezahraje. Pořád je to unikátní záležitost. Potom byl takový abnormální rok 1992, kdy padlo těch 104. No a pak přišli. Výrazně netrefené. Jsou právě 4 body. Sorry. Růžovou, protože ty pozice koulí nejsou dobré teď na to nahrávání. S Petrem Ebdenem. Čerstvá zpráva z vedlejších stolů.
To dlouhé váhání u Bingema nebylo úplně typické. What? Nakonec stejně to byla šance. Ale zase tolik už to teď nevadí, protože teď už je Bingham v pozici, kdy bude kombinovat s černou, ta je volná. Další dobrá nahrávka, to je nejlepší potopení, nebo naopak. No. Využije tedy trochu jiný způsob. Zamezit výhledu na tu problémem zahrát. Musel si dát pozor na to, aby bílou nepotopil do kam. Takže využije sice tu červenou vpravo, ale jenom na tohleto lehké přiťuknutí. What? Dvě, tam Steadman vede 5-4. Tisíc liber pro vítěze, to je druhý největší šek v letošní sezóně exotickou destinací. Také jsme tady o tom britském snookeru zachránila. To nejhorší se povedlo zažehnat. Sorry. Ta, která je stále před mýma očima, je netrefená černá, jako po situacích prohrával 0-3, sice se dokázal dostat zpět do hry a potrestat, i když ani on dnes nepředvádí bezchybný výkon. Ale to, co bychom neměli...